Ještě než začne video o hře, bych s vámi rád vyjádřil úctu minutou ticha třem padlým Čechům, kteří byli zabiti podlým afgánským sebevrahem. Berte to jako mé vyjádření úcty k nim a všem těm, kdo nosí vlajku na rameni a starají se o náš bezstarostný život zde doma v Česku. Válka. Jo, ta se nikdy nemění. Teda alespoň ne v případě Tripwire Interactive, který se svou sérií Red Orchestra a později Rising Storm přinesl na trh něco tak, a teď mě nepochopte špatně, surového a prostého, že leckomu nad tím zůstal rozum stát, jak se s tím tahle banda moderů dokázala poprat. No a nyní, když od první Red Orchestry uběhlo, přece tomu nebo ne již 12 let, je na čase, abychom si připomněli, proč je tato série tak skvělá a proč dělá vše, na co sáhne tak dobře. Tak začnem. Darkness, my old friend. I've come to talk with you again. První Red Orchestra totiž vznikla tak trochu náhodou, když se v roce 2004 tehdy ještě mladičké Tripwire Interactive zúčastnilo soutěže Make Something Unreal, pořádané Epic Games, NVIDIA a Intelem. Soutěži šlo o to vytvořit co nejlepší hru v engineu právě od Epic Games, Unreal Engineu 2.5. Co za to? $50,000 a licenci na Unreal Engine 3 k tomu. Do soutěže se přihlásilo něco přes 1000 modů na Unreal Tournament 2003 a 2004, který je by the way můj nejoblíbenější. A mezi nimi byla i totální konverze UT24, Red Orchestra, Combined Arms. Asi si tipnete, kdo soutěž vyhrál. Obrovský úspěch, halou po světě a z party modderů se rázem stali profíci v herním průmyslu. Tripwire Interactive neotáhli a pokračovali ve vývoji dál až do konečné verze 3.3, která byla o dva roky později publishnuta na Steamu jako Red Orchestra Ostfront 41 až 45. Recenze dávaly vysoká hodnocení a Tripwire slavil. Mezitím začaly přípravy na další pokračování. V roce 2009 bylo do světa vypuštěno první Killing Floor a o dva roky později konečně Red Orchestra 2. Dvojka jako následovník již tehdy kultovního modu nemohla dopustit selhání, a tak většina z herních mechanik víceméně následuje stanovenou first person hardcore hratelnost.
Druhý díl také přinesl značné grafické vylepšení, protože ji stavěl na novějším Unreal Engine 3 a krom nutnosti restartu po změně grafického nastavení se hře po grafické stránce nedalo nic vytknout a i dodnes mě udivuje některými svými efekty. Z původního nadšení starých fanoušků série se ovšem postupně začaly ozývat hlasy, které nebyly tak chvalné a i přes veškeré snažení tvůrců se nepodařilo hru udělat tak, aby bavila všechny, ty staré hardcore hráče a ty nové, kteří s původní hrou neměli co dočinění. Trivar zkrátka museli přistoupit na menší ústupky ve snaze jít hráčům naproti a i přes občasná usnadnění v míření, samotné střelbě či odemykání zbraní a příslušenství je stále hra velice zábavnou, neodpouštějící intenzivní druhoválečnou vřavou, ze které budete mít PTSD ještě 2 dny po dohrání prvního meče a pravidelně se budete kontrolovat, zda se si z těch utrhaných končetin, krvavého bahna a skřeku neusvrknuli při děsivých snech do své lože. Red Orchestra 2 Heroes of Stalingrad se, jak už název napovídá, odehrává na Ostfront, tedy východní frontě, konkrétně na jižním tažení na Stalingrad a musím říct, že atmosféra té hře padne jako vyšitá. Základní mapek je velice kvalitní a snad krom Spartanovky a občas i Grain Elevator musím vyzdvihnout hlavně Mamajev Kurgan, Barracks a Winterwald za pěší. A za Combined Arms tedy mapy z vozidly, například Red October Factory. Všechny mapy také zároveň kopírují či napodobují skutečné existující slavné lokace v Rusku a velice to dodává na celkovém prožitku z hraní. Nutno také dodat, že existují i mapy ve workshopu, takzvané custom maps, a to buď oficiální, tedy udělané komunitou a přidané Trivirem do hry, či neoficiální, které podporu od vývojářů nedostaly. Zásadně doporučuji hrát režim Realism, který má snížené minimalistické prvky jako HUD, třetinu výdrže, pomalejší pohyb a tak dále. Hra samotná, stejně jako celá série, ale sází na realistické prvky a tak je těžký hipfire, zbraň létá ze strany na stranu a je těžší držet recoil. Zároveň jsou zbraně dost účinné, přesně tak, jak byste čekali ve skutečném životě. Závisí také na tom, do jaké části těla se trefíte a podle toho se vyhodnotí výsledná damage a zda se protivník může ovázat bandáží nebo zda zhyne v těžkých mukách. Dost zásadní součástí hry, stejně jako celé série, je systém velení. Ten totiž spoléhá výhradně na samotné hráče a jejich kvality. Díky tomu můžete například za jedno sezení zažít nejlepší FPS zážitek poslední doby a do hry se intenzivně vžít a zároveň v dalším meči mít špatné velitele a celý zážitek si zhnusit. Hlavní a nejvýše postavený je team leader, který má za úkol vést a korigovat celý tým pomocí voice chatu a posílat artilérii. Místa určená pro artilérii značí squad leadři, kteří vedou jednotlivé squady v týmu a mají i separátní voice chat pro svou squadu. Když se sejde dobrá parta lidí, věřte mi, zažijete úžasný zážitek. No a samozřejmě nesmím zapomenout na božský soundtrack. Jo, ten soundtrack. K tomu snad nic třeba dodávat. Sami si běžte poslechnout například Wave of Fury a další. Mimochodem, soundtrack byl složen samotným Samem Halikem, což je asi můj nejoblíbenější herní skladatel, hlavně za série Mass Effect a Baldur's Gate. Zde ale překonal svá předchozí díla. Soundtrack je masterpiece a kdyby byl složen za druhé světové, Sověti by do Berlína určitě dorazili dříve. A já za to dozalý konzervativní tradicionalistický nacionalista mám při poslechu oné hudby chuť začít třídní revoluci. Standalone expanze pro Red Orchestra 2 vyšla v roce 2013 a Trivire na ní dělali společně s modovací komunitou. Expanze přinesla mimo jiné nové frakce US Marines, US Army, Japončíky a jejich speciály. Jedná se tedy o válku v Pacifiku a jsou zde mapy podle známých míst. Například Peleliu, Iwo Jima, Saipan a další. Nikdy nezapomenu na Banzai Charge na Iwo Jimě a hořící zbytky těl po zažehnutí plamenometu. Posledním dodatkem celé PTSD série k roku 2018 se stal v roce 2017 Rising Storm 2 Vietnam. Nyní jako samostatná hra sequel původního Rising Storm Expansion Packu. Kdybych řekl, že jsem se o hru moc nezajímal, tak bych asi lhal. Čekal jsem na vydání jako malej kluk, co kouká tátovi přes rameno, jak kosí žlutý ve Vietkongu a čeká, až si fotr odejde pro jedno chlazený, aby si jednoho taky mohl sejmout. Zkrátka válka ve Vietnamu se nezapře, má své, a teď mě opravdu nepochopte zle, kouzlo. Pokud se někdo o válku ve Vietnamu zajímá, tak jistě ví, jak estetické jsou záběry z Vietnamu.
Jaká skvělá hudba je z Vietnamu a celkově ta zbytečná mašinérie vypadala zatraceně dobře. Od počítače. Tak stejně vypadá i Rising Storm 2. Spustíte menu a už vám hrají CCR Run Through the Jungle. A vy za pár kliknutí myší opravdu tou džunglí běhat budete. A bude to super. Poprvé v sérii si dokonce máte šanci osedlat letadlo, konkrétně tedy helikoptéry, ať už přepravní či bojové. Naproti tomu Chongové mají k dispozici lopatku a možnost vykopat tunely, kterými se mohou spavnovat i do týlu a celkově nově přidané prvky přivádí dynamice soubojům a nějak extra se neruší. No a právě tady se začaly objevovat takzvaná PTSD videa z Rising Stormu 2. A ne bezdůvodně. Popravdě se divím, že nějaké nebyly i dříve, protože celá série už od počátku docela surově a realisticky zobrazuje gore. Když se krčíte v zákopu s posledním zásobníkem v M16, z dálky slyšíte nabíhat řvoucí Vietnamce, nebo když váš spolubojovník schytá ránu antitankovou zbraní, když všude okolo dopadají granáty artilérie a třese se celý obraz, pak skutečně o ničem jiném než o PTSD simulátoru hovořit nelze. Když potom jakýsi Battlefield hovoří o nesmírné imerzi z hraní, máte chuť si sami nasadit bajonet, protože podobnou imerzi jako v celé PTSD sérii skoro nikde jinde nenaleznete. Core multiplayeru.